Po třídě 9B a 9C nastoupila třída 9A s vlastním textem písně a představí se vám všichni žáci, kromě 3, kteří dneska neměli přijít.
vážení rodiče, vážení hosté, milí kolegové a žáci. Jsem nesmírně ráda, že jsme měli příležitost dnes na chvíli vystoupit z uspěchaného všedního dne a užít si společně naši školní akademii. Viděli jsme mnoho vystoupení, humorných, zábavných, ale i dojemných. A myslím si, že jsme si všechna užili. Já bych v této souvislosti chtěla poděkovat vám, rodičům, za podporu a za spolupráci. Chtěla bych také poděkovat kolegům, učitelům za to, s jakým nasazením a obětavostí se vrhli do nácviku a přípravy školní akademie. A musím poděkovat i žákům za to, jaká vystoupení předvedli. A když jsme u těch děkování, mám tu čest ze srdce poděkovat jednomu člověku ještě. A je to člověk, který dlouhá léta spolupracoval se školou, pracoval nezištně a obětavě ve spolku rodičů. Je to paní Lenka Pulkrápková a já ji žádám, aby přišla sem k nám na jeviště. Paní Lenka Pulkrápková pracovala dlouhá léta ve spolku rodičů, zajišťovala naši spolupráci, mnoho krásných akcí společně jsme zrealizovali a bohužel už nemá žádné dítě, které by zůstalo u nás ve škole, tak my samozřejmě se s ní rozloučíme a děkujeme jí a přejeme jí hodně zdraví a elánu v dalším životě. Chcete něco říct? Tak všemu bych poděkovala, že vůbec jsem si to nenacvičovala. Já opravdu děkuji. U mě to přebírají další maminky, mezi nimi bude i jedna, která bude mít 5 dětí nebo má 5 dětí, takže je to dobré, zvyšujeme skóre. Nevím, kdo to potom přebere dál, uvidíme, ale holky si s tím určitě poradí. Já moc děkuji, to vystoupení bylo úžasné tady, samozřejmě rodinní slozy jako všichni, ale bylo to opravdu krásné. Takže ať se daří a děkuji. A nás čeká poslední vrcholný bod programu dnešní akademie. Začneme šerpovat naše absolventy.